Broze je pátým největším dodavatelem automobilového průmyslu v rodinném vlastnictví na světě. Vyvíjí a vyrábí se zde mechatronické systémy pro dveře a sedadla automobilů a elektromotory. Mezi zákazníky patří 80 automobilových značek a více než 40 subdodavatelů. Rodinný podnik založený v roce 1908 má hlavní sídlo v Coburgu a celosvětově zaměstnává více než 24 tisíc lidí. Broze zkoumá, vyvíjí a vyrábí v 60 závodech ve 23 zemích po celém světě. Jedním z vedoucích závodů je Broze Ostrava v České republice. Od svého založení v roce 2004 závod neustále a úspěšně roste. V současné době má vlastní lisovnu, lakovnu a akustické centrum. Ostrava je největším výrobním závodem skupiny Broze. Vyrábí kovové struktury sedadel, zámkové systémy a elektromotory. Dodává komponenty více než 30 automobilkám a dodavatelům automobilového průmyslu v rámci celého světa. Broze Ostrava vyrábí společnou platformu sedadel pro BMW a Daimler, jednu z nejmodernějších na trhu. Kromě toho jde Broze Ostrava příkladem díky své společenské odpovědnosti v rámci regionu. Klíčovým tématem je rovnováha mezi rodinným a pracovním životem. V roce 2014 byl zde například otevřen Broze Kids Club. Aby si rozšířilo svou vedoucí pozici na trhu a zachovalo si svou konkurenceschopnost, vytvořilo Broze v závodě Ostrava nový a inovativní logistický koncept, který udává globální trend pro budoucnost. Realizací tohoto náročného projektu byla jako generální dodavatel pověřena firma SSI Schaeffer, která zaujala Broze materiálovým a informačním tokem z jednoho zdroje a také realizací systému SAP EWM. Materiálový tok začíná zaskladněním do vysokozdvižného skladu. Odsud je materiál podle potřeby převážen do zóny přebalování a poté zaslán do automatizovaného skladu malých dílů. Podle požadavku výroby se materiál vyskladní do stacionárních regálů na nádraží vláčků. Odsud vláčky rozvezou materiál do výroby. Závod je zásobován dvěma sty dodavateli. Během špiček výroby se na 7 rampách příjmu zboží složí až 60 nákladních aut. Dopravní technika může přepravit až 180 palet za hodinu do 5 uliček vysokozdvižného skladu. Vysokozdvižný sklad disponuje téměř 10 000 skladovými místy pro gitterboxy, palety z kartony a KLT. Odsud se materiál dle potřeby rozděluje. Podle požadavku na příslušný materiál z výroby se palety s velkými díly přepraví skleněným mostem buď na nádraží pro velké obaly a odsud do výroby nebo k depaletizačnímu robotu. Depaletizace probíhá plně automatizovaně. Výhodou v porovnání s manuálním procesem je vyšší rychlost a lepší ergonomie. Poté, co se palety z KLT depaletizují, zaskladní se v automatizovaném skladu malých dílů, který má 7 uliček a 23 500 skladových míst. Zakladače s nejmodernější pohonnou technikou a energetickým využitím se starají o energeticky výhodný a časově optimální proces přebalování. Obaly a položky se efektivně zaskladní. Nejdůležitější součástí závodu jsou inovativní vláčky, které už téměř eliminovaly vysokozdvižné vozíky v závodu. Toto řešení nemá ve světě obdoby. Malé díly se vychystávají na vláčky na 4 nádražích díky metodě nakládání drive-thru. Toto nabízí mnoho výhod. Materiál je nakládán sekvenčně a plně automatizovaně. Nižší investice díky nižší potřebě dopravní techniky a menší přípravné ploše. Rychlejší nové pořizování nakupovaných dílů pro výrobu díky kratším časům vyskladnění. Vláčky jezdí podle stanoveného taktu. V průměru odjíždí z nádraží vláček každé 4 minuty. Díky tomu je výroba optimálně zásobovaná materiálem. Až na montážní lince uchopí pracovník obal s malými díly do rukou. Tímto je automatizovaný proces u konce.
Pro závod Ostrava vytvořilo Broze perspektivní logistické řešení pro nový materiálový a informační tok. Modulární komponenty se budou v budoucnu vyrábět také v jiných výrobních závodech. Broze udává trend s inovativními mechatronickými systémy a elektromotory. Silná logistika je důležitým předpokladem pro prvotřídní výkon. Ukazuje vysoké kvalitativní nároky podniku na sebe a na své partnery. Úspěšně.